Zdraví vás Michaela Motyčková ze společnosti Remax G8 Reality. Právě se nacházíme na okraji Kladna, konkrétně v lokalitě zahradní osady Bažantnice. A i když už chatařská sezóna pomalu ale jistě končí, tak bych vám zde ráda představila tuhle příjemnou udržovanou zahrádku s chatou. Tak pojďme se na ní podívat. Vás tato nemovitost dnes zaujala a hledáte chatu nejlépe v téhle lokalitě, tak mě neváhejte včas kontaktovat a domluvit se na prohlídku. Budu se na vás těšit.